A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho dalšího hosta, kterým je Irena Obrmanová. Paní Irena Obrmanová je známá spisovatelka, která vydala řadu knih, myslím, že kolem 15. Já myslím, že 14. 14. Kolem 14 knih, z toho dvě byly takovým výrazným bestsellerem, že jo? To byl ten deník šílené milenky, pak deník šílené manželky. Správně. Říkám to, jsem začal mít takový pocit, že jsem ve škole a... Já taky. Takový, jak nás zkoušeli ze spisovatelů, že jo? Co napsal a co přineslo jeho dílo a tak dále. No nicméně teďko velkou pozornost budila vaše poslední kniha, tajná kniha takzvaně, nebo ona se tak jmenuje, tajná kniha, román. A vzbudila ohromnou pozornost, protože vznikla tedy kolem toho celá ta obrovská diskuze. Za prvé, zdali je to pravdivý, za druhý, proč to tedy sdělit a tak dále. A nutno říct, že to je vlastně román, který popisuje vztah s Václavem Havlem, nebo s největším Čechem, alias Václavem Havlem. Mám odpovědět? No takhle, já nemám, co bych na to řekl. Takže já bych to nechal na vás. Ne, tak je to, řekl jsem to správně? Já myslím, že úplně ne. Já myslím, že nepopisuje vztah s Václavem Havlem. Ne, myslím, že ne. No s největším Čechem, což je fiktivní postava, která má podobné rysy. Nebo tak se vede tak ta diskuze, ano, že ano, vede ano, se ta ano, diskuze. Takhle se vede. Vede se ta diskuze a na druhou stranu kolem toho vznikla další diskuze. Zdali se to zakládá na pravdě nebo ne. A vy jste se k tomu postavila s tím, že se to zakládá na pravdě. Pan prezident Havel řekl, že ne. Takže vzniknul nám vlastně historický problém, kdy jde o to, jestli ta láska je pravda. No, ono to ještě bylo trošku jinak. Já jsem nejdřív se řídila pravidlem doktora Plzáka zatloukat. Ano, to je takový to milenecký pravidlo. To je milenecký pravidlo, ale já si myslím, že může platit i pro knížky. Já si myslím, že prostě se říká pravda v knížkách, ale že autor není povinný jak si dešifrovat, kdo je v té knížce, kdo. Nevím, tak někdo to třeba dělá rád, já to nedělám ráda a ani mi to neskýtá žádné potěšení, takže já jsem jaksi se vyjádřila k nějakému svému soukromému životu až po tom, co vypuklo něco podivného v českých médiích. Ano, no to jsem se chtěla zeptat, no. Co to vypuklo? No to já vlastně nevím, to... Já jsem z toho byla strašně překvapená, nevím, co No ale jak se to tedy projevovalo, tak já to vím jako ten řadový čtenář, který sleduje nějaké informace, tak vydala knížku, tajná kniha, je tam určitá možná podobnost největší Čech, že by jaksi některé reálie mohly odpovídat a tak dále. Aha. A k tomu začaly pak vyjádření, ať už pana prezidenta, pak vaše a tak dále. Ale tak co bylo pro vás tou motivací k tomu, že jste, jak říkáte, reagovala, až když se začaly dít divné věci? Co byla divná věc? No, těch bylo právě několik. Mě úplně nejvíc přimělo k tomu, že jsem nakonec se k tomu já vyjádřila. Ne vyjádření pana prezidenta, ale to, co tím vyjádřením spustil, nebo to, co to vyjádření spustilo. Působilo. A to bylo to vyjádření, že to není pravda. Nebo že se to nezakládá na pravdě? To bylo jak se pobouřeně distancoval se tomu. Takhle, myslím, pobouřeně říkal. Distancoval ano. Od ty knížky s tím, že ji neče. Ano. A že zmínil, že jste jaksi lovcem senzace jenom, nebo že jde o nějaký klepy, nebo něco takového? Víte, že už nevím teď přesně. No nějak jako v tom nějak, smyslu. Ale já mám pocit, že to spíš říkali pak právě ti ostatní, že už to interpretovali. Lovcem senzací a že to dělám kvůli reklamě, kvůli ano, penězům tak... a kvůli slávě. Ano, to... Nějak si jako nevšimli, že už jsem, jak jste řekl, dvě knížky nejméně byly bestsellerem, že už jsem třeba něco napsala ne, tak a to odpracovala. Za prvé je český prostor, že se to hned přepočítá všecko. Ano. Ale ono to k tomu svádí, protože ono to vypadalo, že to taky může být taková kampaň, která je tak vymyšlená, aby přitáhla tu čtenářskou pozornost, ano. Aby se kniha dobře kupovala. Je tady pikanterie ze soukromí vážené osobnosti, veleváženého muže. No tak to samozřejmě poutá potom ještě tu
pozornost lidí, kteří jinak tolik knížky neschání. Že? Ano, a to bylo na tom pro mě právě pobuřující, denervující a já nevím, co všechno, protože to je prostě jenom upřímná kniha. A mě strašně zarazilo, jak vlastně dneska asi nelze být upřímná, protože právě novináři a... Ne, tak já myslím, že vy můžete být upřímná. Já si také myslím, že ale můžu. Ponesete si za to své důsledky. Ano, ano, správně. To říkáte úplně přesně, ale já jsem asi úplně neodhadla ty důsledky. Já jsem prostě netušila, že dojde k takovémuhle prohlášení a když k němu dojde, takže teda je někdo zřejmě předhozen na pranýř a že nejenom, že se do toho vložil bulvár, což mě samozřejmě nepřekvapilo, ale že já nevím, v Lidových novinách vyjde seriózní recenze, ke které je na Lidovky.cz přidán titulek Václav Havel jako tajný milenec Ireny Obermanové, zcela bulvární titulek, který mě bral dech. Že lidé, kteří prostě si myslím něco vědí, já nevím, o pravdě, o knihách, nebo jsem se předtím domnívala, tak začnou říkat, hlásat takovou zvláštní věc. Knihu jsem nečetl, ale vím, že je špatná, nečtěte ji taky. Vím, že to autorka napsala z touhy po senzaci, zvláštní. No ne, ale na druhou stranu, pokud mluvíte o pravdě, tak to samozřejmě jako umělci nebo autorovi vám do toho nikdo mluvit nemůže. Ale když říkáte, že se pak jaksi něco seběhlo, tak to, co zmiňujete, ty noviny, to se ale dalo čekat, že noviny, novináři na to budou reagovat. Nebo jste měla pocit, že si to nevšimnou? Já jsem doufala, že si toho třeba nikdo nevšimne, což asi bylo naivní. Napadlo mě, že se může stát, že si toho někdo všimne. Myslela jsem si, že pokud se stane, že se ho na to zeptají, takže on se k tomu prostě nebude vyjadřovat. Protože prostě proto. A... Takhle, takže vy tam cítíte určitý selhání gentlemana? Něco takového. No ale zase vy jste pak samozřejmě označovaná za selhání, ne gentlemana, ale... Milenky. Milenky. To je velmi pozoruhodné. Že jsem se dočet, že to je první povinnost milenky je mlčet. Ano, ano. To je nesmírně pozoruhodné. Kdysi dávno se říkalo, že mlčet má žena vůbec, jakože žena má být důstojná, vyšívat, mlčet, nemůže psát. No když ji najdete, to klika, ale není jich moc takovýhle. To, co jste popsala, já bych proti tomu ideálu neměl vůbec nic. Ano, ano. Já vím, že je to trošku v rozporu s tím, jak uvažujete a nahlížíte na svět vy samozřejmě, protože jsem taky zaznamenal několik vašich vyjádření, že muži jsou idioti, ale přešel jsem to tak jako s velkorysostí sobě vlastní a říkal jsem si, že my se vlastně neznáme, tak mě nemohla myslet, ale... Dobře, ale paní Obermanová, tak já vám rozumím. Je to něco, co může mít člověk takovýhle pocit po nějaký historii. Ale on někdo tu historii popírá. Já vám teď vůbec nevím. No, že chápu, že po nějakém vztahu můžete mít pocit určitý zrady, ale pan prezident říká, že žádná historie nebyla. Já bych se do tohohle vlastně, jestli dovolíte, nerada úplně prostě pouštěla. Ne, to já vás chápu, myslím, ale já nechci žít ve lži. A já jo. Já rozumíte? Říkám, že jsem upřímná ve svých knížkách. Já bych chtěl tentokrát, aby pravda zvítězila nad láskou. Kdyby to šlo. Kdybychom nežili ve lži. Já doufám, že ta pravda vítězí nad láskou v té knížce, ale já vlastně se necítím vůbec povinná. Ne, to nejste tomu povinná. Něco pámbu, dodávat ne, ne, v televizi. Ne, ne. Chraň pámbu, a tak román je fikce a vy si tam můžete psát, co chcete. A může být samozřejmě inspirovaný nějakýma skutečnostmi. Ne, to právě mě zajímalo, jestli to jako je inspirovaný. Tu míru bych s dovolením... Nechala si jaksi pro sebe. Ano. Ale je to asi jako větší jako míra, nebo... Ano, já už jsem se k tomu vyjádřila. No to já vím, já jsem... Vy jste se vyjádřila, že je to pravda. Takhle úplně přesně... Já to tak vzal. Ano. Je to pravda. A tak jsem si... Já si totiž myslím, že soudit vás nikdo nemůže. Ani vás, ani pana prezidenta. A tak to je každýho právo. Ale zase já jsem fanda na tu pravdu, jo, tak já se jako vyptávám. A druhá věc, si říkám, ten autor, ten umělec, má nejen tohle právo, ale on pak musí mít určitou sílu za tím dílem stát. Za dílem, že jo. No ale je-li jeho dílem taky podstata, která souvisí s pravdou, tak pak by měl stát i za svou pravdou. To mluvíte strašně.
Skutečně honosně. Honosně? Honosně. Bych vás rád osmejkal k pravdě. Ne, tak... Zeptejte se úplně obyčejně, pane Krause. To zase myslím, že tak, jako bychom neměli. Ne, no já si to taky myslím. Tak úplně obyčejně to ne. To bych si tady nedovolil. No já právě taky ne. Ne, ale tak druhá věc je... Já si myslím, že v té knize je všechno, co jsem nějak měla potřebu, s čím jsem měla potřebu se vypořádat, tak je tam vypořádáno. Tak jako já jsem udělala v těch 13 knihách předtím. A tam jste vlastně, jsem se taky vypořádávala se svým dřívějším vztahem, že jo? Ano, a tehdy jste si mě nepozval, že jo? To vás nezajímalo. My tady děláme jenom prezidenty. Jo. Ale zase i minulý, i budoucí. To mě mrzne. No, ale řekněte mi, dobře, tak to je já jedna... Já zase nerozlišu v těch knihách. No, v knihách. V knihách. No, ale... Co vás... Já píšu úplně stejně o zajímavých lidech, které potkám. Možná se mi taky dostanete do knihy. No to já udělám tiskový prohlášení. Ale... Počkejte. Že byste se pobouřeně distancoval? Ne, pobouřeně bych se nedistancoval. Tak záleží, jak by to bylo, že jo? Právě. Jaká by byla pravda? Nicméně... Tak bude to mít asi nějaký dopad, jak si na to, že budete nahlížena teď především přes tuhle knihu? Tak já doufám, že ne, že bych, tato kniha je pro mě strašně důležitá, stojím si za každým jejím slovem, ale ono pro každého autora nebo pro kohokoliv, kdo něco dělá, je nepříjemný, že potom všichni pořád melou jenom o té jedné věci, kterou udělal. No to je strašné. Já jsem kdysi napsala deník šílené manželky. Já tady o něm mlel hned, jak jste si ano, sedla. No. Ano. Ale vy jste říkala si o třech knihách. No. A tak to samozřejmě, jako já doufám, že napíšu ještě další knihy a že budou taky dobrý. A jestli o nich budou páni novináři psát nebo ne, je mi teda úplně srdečně jedno. To je jejich věc. Ne, to určitě. No a teďko... Ještě taková drobnost. Je to kniha, která souvisí tady s panem prezidentem Havlem. A když se příště potkáte? Já nevím, jestli se potkáme. No a kdybyste se třeba potkali fiktivně? Kdybyste teď psala kapitolu? Ve skutečnosti bych ho samozřejmě potkala ráda. Ráda bych si s ním o tom někdy upřímně popovídala, ale nevím, jestli bude moc. Jste naznačila, jestli ho pustí, jako? Jako tak, jo? Tak on je chráněn. Jo, takhle, že se nedostane přes ochranku vlastně. Mm. No to vy nemáte po těch všech zkušenostech nějaký způsob, jako? Převlečení. Za ochranku. Nehledě k tomu, to je dobrý nápad. No, by mohla být fantastická novela. Zpátky. Zkusím. No ne, ale takhle, když teď... Ne, já spíš chodím zásadně nepřevlečená. Neříkám neoblečená. Ne, já jsem slyšel nepřevlečená. Jsi se měl ve výraze něco neoblečená, se omlouvám. Takže mě samozřejmě několikrát fiktivně napadlo, že zcela nepřevlečena se prostě ho někdy na to zkusím zeptat. Ale zatím na to teda nemám. A ta, nemáte proč? Ono to opravdu bylo trošku náročný, přestože, jak říkám, jsem ráda, že jsem to udělala. Já jsem strašně ráda, že jsem to viděla, co to spustilo. Je to na druhý díl. Je to... Už teď je to na druhý díl. Jenom mám teda problém, že ten vlastně nebude tolik o lásce. To asi ne. No, ten bude. Tak no, vlastně ještě... nevím, jak to uchopit. Ještě mě řekněte, ten rozhovor fiktivní s panem prezidentem, byl by pro vás tak důležitý jako ta kniha? Mm. Tak já, mě bude 50. Takže jsem ve věku... Mě bylo už. No, to... Letí, co?
Každý rok, to je strašný. To je strašný. No, já slavím každý rok, vy taky. Já už nebudu slavit. Ne, nevíte, no. To ono vám to nepomůže, oni oslaví jiný za vás. Oni pak od určitýho věku už slaví ty druhý. No. Za vás. Počkejte, ale vy jste se na něco ptal. Ano. Na něco fiktivního. No, já jsem se ptal na to, kdyby jak si... Ne, já jsem se ptal na to, jestli ten rozhovor pro vás by byl důležitější. Jo, ano, ano. Tak no, takže s tou padesátkou to souvisí tak, že jsem prostě ve věku, kdy jsou pro mě zkrátka knihy důležitější než chlapy. Ono jako lec, kdo jako třeba vy si možná myslíte, že jsem to tak měla od jakživa, ale není tomu tak. Ale teď už... Bylo období, kdy muži byli pokous před knihama. Myslím, že ano. A... Já to mám tak 50-50. Ženy knihy. Nejlepší je žena s knihou. A co píšící žena? Ta vás baví? Píšící, to není potřeba. Vy radši to háčková. Stačí, když jí má pod paždí tu knihu a by bylo jasný, že je kultivovaná. Ano, ano. Na druhou stranu, tak vy jste, bych řekl, v tomhle oboru, přinejmenším literárním, takovou autorkou, která tohle téma má silně a hodně zpracovaný, že jo? Ten milenecký vztah. Jako autorka možná. No jako autorka jsem říkal. A stejně ta poslední kniha i v téhle oblasti je trošku jiná. Jo. Hmm. A v čem? Chcete konkrétně? Hmm. To mě zajímá. Třeba jak je tam to tramtara? Co to je tam to tramtara? Nebo tramtarara? Tramtarara je tam. Jak je to? Tramtarara? Tramtara. Tramtara. Myslím. Tam je vždycky takový jako silný emoční moment. Ve filmu se ve filmu kamera odbočí. A vy napíšete tramtara. A ještě jsem zjistila jednu... Na mě to tak jako zdrchalo trošku, to bylo tramtara. Bylo vám to líto, že? No, se jenom říkal tramtara. Takový mě to přišlo. Tak se vám omlouvám. No to je pozdě už teď. Umí do smrti v hlavě tramtara, že? Chápete to? Ne, ale zaujalo mě to na druhou stranu. Jako literárně je to určitě zajímavý. Tramtara. Já jsem nad tím přemýšlela, možná by literárně bylo to zajímavé pojmout i jinak. No a jakou byste měla alternativu? Tak třeba Bukovský by to... Bukovskýho ne, prosím, ale vy, co byste... Já. Nebo určitě jste měla v hlavě ještě jinou alternativu, než jste se rozhodla definitivně pro tam Trump. Ne, to mi tam naskočilo nějak hned. Trump teda... Já jsem vlastně jako... Ale až tíhle knize, nikdy předtím jste to nemělo. Nemyslí. Ne, až tady. To je vlastně z tohle roku. Tramtara. No, tak já si myslím, že každá kniha si prostě žádá své. Ne, teďko jsem knihy opustil. Žádala tramtara. Mě teď zajímá jenom tramtara. Moje tramtara osobně. Ne, je to vyjádření toho okamžiku. Jako tramtara, no, tak je to, pro mě je tramtara popěvek, bezstarostnost, něco tajného. Něco, o čem už nechci dál psát, protože to možná v téhle knížce neumím. Tramtara prostě, no. Zajímavě, podívejte, vy správně lpíte na svým právu, na pravdu, na svobodu, tvůrčí a tak dále, no ale... Dnešní situace je taková, že jste osočovaná z bulvárních pohnutek, tendencí k tomu vydělat si lacinou literaturou. Když si vyšla kniha, že jo, o panu prezidentovi a jeho paní Lživá, vydělával na ní ten člověk. Čili dneska vás najednou část té, bych řekl, intelektuální společnosti rázem přesunuje mezi lidi, kteří chtěli prostě si udělat svůj prospěch, svoji slávu právě na téhle knížce. Já jsem v nádherné fázi, že mi to pořád víc jedno. Tak to je správný. Irena Obermanová.